trošičku srát. To jdem dokonat. No jo, jaký má pěkné auto. Veď? Jdem. Je to dílečku. Nandy si masko, pojď. Hej. Podmutujeme se tady, ne? Já jsem tu Mik. Ahoj, Pabli. Dej si masku. To jsem já, Davidko. Musíš si ji nandat z kapsy. A máme Čau, lásky. chcete si mi podpísať mierovú dohodu. Jakú? Ganžu treba potom predať, vieš o tom, No je ja tam to 6000 kusov. Ja to dobrovoľne predám všetko. Jak dobrovolně, na rozkaz, vole. No veď, No, žádný dobrovoľne na rozkaz. Tony? Dobre. Hlavne, že... No. Tam máš Takto- svetielko, to sa mi takto- nepáči. Takto si na ňoho posvietím, takto. Mám... A Pablo, mám na tom aj tlmič. Však aj ja. Ale na tomto tu tlmič nemám na nožíku. Já mám na dlouhý. Tlumič. Ja nemám žiadnu zbraň. Ja mám 26 jointov, chce niekto? Asi ne, v pohodě. Ne, Dobre, nechcem dám zbrať si na je- akci, nechcem se odreagovat. Dám si jeden na povzbudenie a zbytok predám. Ale já jsem povzbuzený dost, mně stačí jako jenom to, jak si budu užívat ty kamenný boty, vole. No, ty No. betonový boty. Ja som ten beton zabudol kúpiť. Ono má Pablo prej. Pablo, ty máš už betón kúpený? Lebo mi povedal ten Andy, že hej. Čakaj, Neviem, idem za Ja mám kúpený betón, ani o tom neviem. Aha, tak počkej. Tak mám ísť ho rýchlo kúpiť do YouTube? Jo, Ale zajďte. však... No, bo tak, hej, choď ty. Hlavně nezapomeň kýbl taky nemáme. Na píričkách žádný Dobre, nemáme. a už... tak nič, už sú tu. Kurva. Nie, tak odskoč si, Odskoč po si, jedlo hej. si odskoč. Jedu, schovej tu ganu, ty debile. Dobre. Pojď dozadu, No, pojď dozadu, dobrý. pojď dozadu. Požičam si to bávo, či čo to je, to čierne. Yes. Jestli není zamčen, tak jo. My čekáme vzadu v místnosti, jo, s kulečníkem. Ale choďte hore do tej, jak sme minule robili, Kalvina, hore tam. Pojď. Ale prosím, na mňa počkajte, kým budete čokoľvek robiť, chcem byť u Yes. toho. Ty chceš ten hlavní, budeš mít beton, vole. Špatná místnost. Máte na čo ho prehľadávaš, jebaj na to. Dej mu to zpátky. Počkej. Jak má u seba gun, to radšej Jo, to zopete. je. Ak nemá nič, čo by nás mohlo ohroziť, tak tomu nechajte. Ale Máte ne, vrať mu to. vrátím. Nemám... Máte v mene kartelského zákona mu to vrať. Jo, Tu ale ať mi děláte, vy se nemáš. rvete, vy debilové. Tak zvedni Mu si to vráť a on ťa Nechaj prestane si mlatiť. vážně, Tak to ber. voda. Andy? Tak on mi vezme 240 000, ty vole. Ty vrať Sorry, mu to vole, ty ale- vole. Co chceš? 10,50. Aby si nebračil. To blbý. Nemůže si dát furt. A už viem. Jau. Karma ti Jasné, to ja vrátí, ti ju zaplatím. Zadarmo bude, veď ja v LSCčku robím. No jasně. Budeš sa ukľudniť. Jasné, že zadarmo bude, nemusíš sa ani pýtať. To mi Ty to si mi kde si požičal vzal? auto, zjebal som ho, tak ho opravím, To kde si jasné. vzal? Co? Vrať mu tie Tu 240 litre, čo si Má, mu on zohal. má kapce. Chvíľu som sa stal Ten Erinitom. Si tam má No. kapce. Tady, od Pavla. No teraz znova. Aha, To vysypal. Hm. tak kde A jsi s on tím? dobrý kumpáč. Už idem asi 3 kilometre som od YouTube Yes. a idem jak vrak. A počúvaj, Andy, ty A máš však já mám stále- cement. Cement. Tak a kýbel máš? Nemám. No tak idem aspoň ten kúpiť. Vy ste retardí, vole. Nejaká Nic nemáte, ani nic nemáte. Ľud. Jako nejaká nelegálka. Dobre, Tony, super, zatiaľ miešaj betón, aby bol ready. Nerad jako skončilo. Dobrý, něco jsem ti napsal na papír. Radši takhle No, stoupni. rozmíchal. A tě nebolí záda. Já si sadně. Už idem ako drak 180 na diaľnici. Tak nemôžu, tak ti nesadnem.
Mia, pamätáš si, čo sa stalo pri takej vysokej rýchlosti? Áno, Vidíš, pamätám, to sadnú bola láska, sadni si. 249. Áno, 400. Set fire to the rain. To bude sranda. Jevičko, sedni si, jako Poslušne, hlasím, že som Ako dorazil náš- k YouTube. Co? Tak Nevieš je- jeho meno, prestaň. Nič, že si máš A sadnúť. veď sa to zle jo, já jsem si zapomněl, nevím nic. Nejak zdražili 251 kybel. Dobre, Pablo? nesadnem si. Koľko? 251? Pablo? 50 stal jeden kybel, kúpil som 4 do istoty. No ja Vieš, si že by to pamätám, bol- keď to stalo 5 korún do píči za mojich čias. No, Pablíku? tak idem naspäť. Pablík? Vytiahli ste ma Áno, už čo gary, je, čo či je? ešte Poďa mnou. nie? Ja sedím teraz. Nemôžem, sedím. Áno, či nie? Počkej, jsem já jdu s tebou. Potom. Tak tu potřebuji. Nem. Usadni si. Neviem, či sadnem. Grecii. Letím naspäť 250 na diaľnici. Snad sa nevyjebem, jak Páka ti nechci toho policajti, vole. Jeden policajt je v meste. Joj, tá ten, kým ma chytí, aj noviny skončia, kámo. Ešte mi povedz, jak ťa má chytiť, keď on je tu. Aha, ten jeden No. policajt. Jo. Bože. Zjišťuju Pablo, jméno, ty vole. aby to dořek, jako Mhm. kým Vím to ho. mám prodávat těch zbraně? Jacob Chavez, 12.7.1999. Mám si to zapísať? Mám to Mám zapsané. hodně krátké. Nevím, co tím. pánové. A dál mu. Já vím. A který je ten Pablo? Neznáš, to je cizí člověk pro tebe. No ale jako Ste hore v který to tej je, že jo? zasadacej Tady furt jako miestnosti? zmiňuješ, Yes. tak jako, který to je? Prichádzam, poslušne hlásim. Tady. Tady X jako. Nie, praň. Tam si sadni. Potom ti to To je jako opravím. nějaký hlavní nebo? Tam Asi si po- To sadni. si pro boha udělal, nech to rozumí Lambo, ne? Nie, prečo? Veď ja som nešiel s tvojim lambom. Fakt Tam lieta. Ne, ale naboural si to, tak to zabil. Tam Nie, lieta. restart? Veď Nebo Pablo? dám si zatiaľ dole poprch s M-kou, alebo mám si ho nechať? Takhle za chvilku skončí. Nechci ho bez počúvať. Nechcete kvíziačku? Tomi, daj si ten krompač dole. Dobre, kýble sú zatiaľ v aute. Dobrý deň. Čučus. Posaď sa, kľudne si sadni. Nie, ja postojím. Lebo jedno miesto je voľné, Matej si sadne. Áno. Davidko, sadni si. Tony, sedni si s náma, poď. Vy sedíte niekto krivo, nie? Tam. Však Já tam no. ten sedí. To kokot. To se mi to vychýlilo, když jsem se... To nič. Dobre sedíš, to je dobré. Takže to dneska budeme řešit ty finance, jo? Choď pre tú stoličku, nie že si sadneš na opieradlo, choď pre... Dobre. Dobre, nevadí. Tak, Hej, Andy Želva už plače do No OOCčka. tak čo tyko? bol som tu zavolaný, prečo som tu bol zavolaný? Ja Chtěl taky jsem byl poradu. vyvolaný. Nebo co? Od koho? Tam to, co stojí? No, ne, prostě poradu, já nevím. Řešilo se, že tady bude porada. A co tady dělá ten typek? Já vůbec nevím. Takže to je kamarát toho tam, Tonyho. To je Tonyho kamarát. Aha, to prečo říkal, že byl sepe, že to je uvězený, aha. Jak se máme, pane? No tak. Jak sa máme? Ešte raz. Jako dá se, no. Jako, No, zatím hovorím jako žiju. A jasne, ty s váma nahlas a to- zrozumiteľne. Já se vám vás představím, jsem David Smik. Jo. A vaše jméno? Ja sa nebudem, počkej, tak- nebudem sa predstavovať, lebo Áno. ja keď stanem, tak už nesanem tak dobre.
Pablo, proč to sedíš tak krivo? Snažil som Jo, sa na jo, rýchlo. dobrý, dobrý. Jacob, Jako, zdravím. děti. Hosti by neměli mít masku, ne? Co říkalo? No, hosti vnímám, halo. Hosti. No. Tak. Ano. Žeko, a dál? Když má host masku, tak je to jako celkem neúctivý k nám. Já jsem řekl jménem a příjmení, takže jsem zvědavý, co řekl ty mi řekl jméno. Stačí jméno. Jako kamarádství, tady bavíme se kamarádi. Jako. No tak No jako kamarádský bej, ty se tady jmenuje. novej. To jsem dal. Pane Králíko, co jste chtěl? Když jsme přišli všichni. Ja čakám na králíka, kým konečne hybne kostrov a začne rozprávať. Králíku. Hej. Sekundu. Tak, aj dve. Ale ešte dneska ťa poprosím, hej? Taky bych rád. Bude čekat. No, to bylo hodně velká dlouhá. Je to. Hodně sekund, ne? No, ja mám občas také zatmenie. No, tak to je. No, králíčku, funguj. Prečo sme tu? Na čo sme tu? Prečo si ma vytiahol z pelechu, keď som si fajne podriemkával? No? Na jakú piču si ma vytiahol z postele? Čo také dôležité sa stalo? Ja som ťa nevytiahol. Tak kdo to vytahoval? Ty do Vraj, že ja som Už tu to- prišiel vraj, že na tvoj popud. No tak... Jak na mě? Veď ty si nás tu zvolal, kámo. Já? Áno. Co já? Ty si říkal, že bude porada. Niekedy som to povedal. Dneska Tak nevím. odpoledne. Půjdeme to rovnou, nebo to tady budeme srát jako malí děti? Ja neviem, ja si pôjdem ľahnuť asi, keď to nezačne. Abo Pablo, Ja môžem ťa o stanem a niečo pôjdem poprosiť? si ľahnuť. To je. Môžem ťa o niečo poprosiť? Môžeš nás ty uviesť do deja? Ja alebo neviem, ty, o čo sa Andy? jedná, ja neviem, o čo sa jedná. Tak ti poviem, som No měl vyťahol se z jednat něco pelechu a hodně chcem ísť spať. financí a nákupů, co jsi něco nakupovali nebo co? No čo si nakupoval? Na čo si Takže- minul peniaze? Takže moje ušporené Čakaj. peniaze som minul. Niekto tu kúpil cement, ten už sa asi robí. A teraz som bol kúpiť 4 kybly do YouTube za $1000. Zajímavý. A jedna otázka. Co Počúvam? teď? No co teď? No tak povídej otázku. Bychom to mohli zrychlit trochu. No já se tam tomu Králíkovi. Já se tam tomu Králíkovi. Co dál? Jako mi to zajímá. Ty kyblíky, 2 sáčky do postele. Tesačky mám pocit, že to mi kúpil. Tesačky s cementom, údajne mi už povedal, že robí. Ja som rýchlo skočil do YouTube, kým vy ste sa tu asi představili alebo porozprávali, tak já jsem Dobrý, rýchlo- dobrý. Oni budou teď dělat tu novou terasu, ne? Z toho cementu. Hej, To a to bude hustý, tady mít prostě prodlouženou terasu, kde budeme moc parkovat auta. Ano. Parkovat Jo. té trávě, to je vždycky hrozen. hej. Víš, že potom jsou tam to vždycky všude bahno. Nevadí, já si jdu jenom něco podívat pro pití. A jsem zpátky. Kam Kuchyně Pavla, je, ten- kuchyně je druhým směrem, kámo, Tam nevím zapsaný. to. Kam jde? Můžete, vole, můžete, vole. Tam já mať už mám není nervy. kuchyňa, kámo. Já už mám nervy, kámo. Buď ho bez mama, anebo ne. Kuchyně na druhé straně. A hlavně Já- další téma budeme řešit, až se Pavlo odmyslí. Zajímavý. A vy jako masky to normál? My tady můžeme mít. Jsme na našem pozemku. Já to jsem je většinou velice hostu sofistikovaný. Jak dlouho to bude to trvat? Ospravedlňte ma. Počúvaj, ja tiež, kámo, absolútne neviem. Ja mám pocit, môj subjektívny názor je taký, že to nás zvolal Andy, aby sme išli riešiť želvíčku, No, takže... to na mě vyhovada.
Áno, Tak ja neviem, čo mu mám povedať. Počkáme na Korna, kým sa odmyslí, potom si ho zavolám a zahlasíme akciu. Yes. Vytáhneme rovnou braně, Ne, počkáme na Korna a potom to. Počkáme na pána To Kukuricu. dovyřeší. Ja s Pablom potom pôjdem vedľa, zahlasíme akciu, vy si zatiaľ vyťahnete gany a my, jak najväčší páni, prídeme. Dohoda? A jako já bych to bral, si dám do balkonu, si dám cigáru. Takže já se vám jako asi jako omlouvám. No jako ne, my budeme tady potřeba ještě tohle dořešit a chceme tě zkusit jako, jestli nechceš s náma jít někam. Plánujeme obchod anebo banku. No tak to určitě spinka nejdu teďko na to. No tak, No, tak tak nespinky banka, a počkej, až se tady pan Pablo odmyslí, tak to budeme plánovat. Do píče tak bylo, vole. Hodně rychle. Protože je nás tady hodně, péreček by mohlo přijít taky hodně, takže by to nemuselo být vůbec špatný. A dále bychom hlavní banku. No mohli, buď obchod nebo banku, podle toho, kolik Hej. nás tady bude, no. Koukej, Mhm. Když nás tady půlka půjde spát, tak je to fakt na hovno. Jo. Pablo, už si sa odmyslel? Když jsem řekl styk, tak stal. Tak asi tak jako částečně vnímám. Musíte počkat, on má telefonát důležitý. Přesně Rieši faktické poznámky a procedurálne návrhy. Faktory. No, hej, cez telefon faktúry, no ale... No, A vy jste jakože právník, nebo? to mám fejkovú tú vlajočku, ale pôsobí reálne, hej, že pane. No, hej, hej. Vysoko sofistikovaná. UIA. Ale tam se, Ale teda jako vypadáte jako částečně jako... zeptám se, Ako máš, kto? Nováček, máš nějakou ganu? Aby jsme, když půjdeme potom na tu banku, tak abys měl něco, nebo chceš koupit? Vážne? No. Tak ten kníreček je skvělý. Tak dobré, chceš koupit dobré. nebo nechceš koupit, kurva? Za kolik? Já nevím, tak já bych pro ní musel dojet. Co, Takže za braně? kolik tu ganu? Já mám braně hodně. No, jde o to, jestli máš ganu, nebo nemáš ganu, když půjdeme na tu banku. No Mám, tak jako mám, teďka mám. nemám, jo? Ale musel bych si jako koupit. Já mám i dlouhou, No. Musel tež. najít jako Black Market. David? Nebo máš nějakou No. schovanou třeba někde. Ty máš nějakou No, zbraň, no, ale s jako- tlmičom? Jsem úplně... Náhodou. Mám krátkou, mám dlouhou, mám Mám všechno. čtvrt míče, já Tak z toho můžeš mi potřebuji dát dělat. prosím tě jednu, prosím. Ty vole, tak to by ses taky mohl rozdělit, ne? Mohl, Jsme takový jako chudinky, jako... Proč vás věna? já jsem tam chudej, já potřebuji vydělávat. Ty vole, vždyť máš Zrovna přece teď hodně ty vole, když garna. potřebujeme řešit tu banku, tak jsi zamýšlený, ty vole. Tak Čekal do jsem, vole, píče, celou dobu, no, než se tady všichni sjednotíme, vole, aby jsme prostě tu banku projebali a Jako nemůžeme. rodina. Rodina. Tu. Bro, nie, to bolo Ako nie? myslené ako kamoši, bože. Hej, nie. chlapi. Nie. Rodina nie. Potom to řekneme Conorovi, nejdem na Ale to. rodinku Prostě nejdem zkusili, do to bych toho. se jako nezlobil. To jako... Ale No. nechceli sme ho... Ty si dělí naši smečky. Já vím, ale nevíš, to byl zamyšlený, víš, ten papakovat. Nebo pablík. Toho debila nemůžeme fasovat bez Korna. Musíme počkat na Korna a potom ho můžeme pojebat. Nemůžeme teď. To chápu, ale... Ahoj. He, tak budeme moc, tak na ní tasíme gany. To je Já for, tady no, nejsou. to je pravda. Poď, Pablo. Tady už došli. Anči, Jo. nejdeme. Pablo? Povedal naspäť. No já Pablo. to už jdu. Čo je, ja stres králik se dačo do mňa. Čo je? Jo. Tuto poď. Jdeš pro ganu? Máš No, nějakou no, tu no. ganu nebo nemáš? No, No, Takže, súhlasíte všetci s tým, že ho teraz fasneme? Jo, pak to, ne teď. Nebo nám uteče. Dobre, Počkej, já nemám akcia. klíče, oni musí nahoře. akcia, Andy. Ruce! Ruce! A drž Zmrně, hubu. teď ti jde ruce nahoru. Drž hubu, ruce na... a klekni si. GG. Tak. Díky, no. A Hej, prohledám, vyhľadal jestli si tam ho? máš. Teď jsem mu zdrceli koule. Hledám. Vás informuji. Ten čtvrt miliona, než mi Stoj. ty Drž vole. hubu, Stoj. běž ke zdi. K stene v mene zákona Jde gangsterského. nahoru.
Já ho prohledám, já ho prohledám. Akce to by mu těsně to- předtím, to- než odešel. Teda nečekal, jako, ale dobrý. Tak, Tasganu. Vem si, ať máš Nebuď debil. No. A když ho si užijete, Tak. Já to dělám takhle. Tony, už je hotový ten cement? To nejseš policajt, ne? Nejsem, to je pomrdan, jsi debil? Pomrdaný, jo? Ty vole, ty máš vole policajní odznak, ty kokot, Andy, To je mo- nejvíc. Tak to jo. Andy, odpovedz áno, nie, dáme mu teraz ten betón na nohy. Yes. yes. Tak idem po kýblu. Tony, kde máš to veľké vedro s tým kýblom? Ja o tom neviem, ti hovorím. Ešte ja jedno. som bol naraz. Kde máš to vedro s tým? Si natáčaš. Ale ja som bol. Hej, hovu a nemluv s ním. S tebou se nebavím, vole. Tak počuj, tak nemám zobrať také. Tady jdi tam. Tak, povíte nám něco? Budu televize nový. Šéfe, Rafael. povíte nám něco? já jsem- Dobře. Pane hlasatel, Tak to vím. Knoze. Co víme, tak jmenujete Mi to neřekne. jmenujete se Jack, nebo jak to tak Jako říkal. řekni něco, kurva. Jacku, Vole. příjmení a půl, máte narozeniny, kdy jste se narodil? To ne. Já to vím, v pohodě. A ví to i ten, No, ví to i asi Pablo. úplně nevíš, no. Jakoby asi úplně nevíš. Ví to i Pablo, v Ako to pohodě. zatiaľ vyzerá s Asi ním? úplně nevíš, no. Odmieta komunikovať. Řekni nám třeba, kdy ses narodil, nebo den, měsíc, rok. Mm. Chceš to vědět přesně, aby jsi na to vzpomněl? No, jakoby ty to nevíš, jako, ale dobrý, no. Jako myslíš? Nevíš, no. Zjišťoval to na informace jednoho policajta na stanici. A řekl, že si Takže byl- třeba, že by ti bylo 25? Že by ti bylo 25 let? to mám někde na papíře. Co? Láska zás robí. Není ti náhodou 25 let? Poď si sadkať, choď. Nemáš helmu? Tady to vidím, jo, je mu 25, no jo. Vem si helmu, ty debile. Ťažké. Chcem ti pomôcť? Nie, len ho vyzujte zatiaľ. A narodil jsi prej někde kousek Flory. Pôjde to podobne? No tak halo, mluvte s náma. Rozprávaj s nami, lebo ináč tu a teraz ťa vyžujeme. Máš 10 sekúnd. Chlapci, Desna. chlapci, otázka, kávu chce kto? Ja. Já, Dobré. prosím tě. Dobre, 2. Ešte niekto kávu? Ja. 3. No, už komunikuješ? Už To komunikuješ? ne, to jste neudělali, ne. No, To urobil jste som. Držte ho. neudělali, ne. No tak to jste fakt dobrý, ty vole. No tak byste... tak to je kvalitní. Kto ho vyzuje? Počkejte, Vyzujte ho někdo. tak ty tady dáš report, že máme akci, a jsi retard. Vypni to. No Máš- ale do píče, vole, ty nemůžeš si pamatovat, vole, přesný datum, vole, den, moje příjmení, všechno, vole. Když asi máš RP to, že, vole, si řešil víc jak No, jednoho no, člověka. poslouchej, A nechápu, poslouchej. proč máš ty zaplejt, když ho mám Vypni to, maximálně CMO, pokračujem. vole. Nekurvě RP, Napadlo nekurvě ti- RP, vypni napadlo to. ti- Jak kokoti, vole. Dobrý, jdem dál. Pokračujem. Vyzuje. Klapka Já. akce. No, Já si Ano. vezmu jeho boty, mňam. Halo, koně s Bohem? Chlapci, tak berte to kultivovanie. Tam Sofistikovanie. nepríde, tak, tam na gauč, tam je predsa viacej priestoru, ja tu nebudem chodiť ako kokot a tam vás pekne vidím. Jo, jdem tam. To bude tač zezadu. Jdem. Ja ho zoberiem, tam ho No a vyzujeme. můžu jako... Počkej! Počkej! Já Dole musím ho, jdu. dole ho Ok, tak vyzuješ. jdem dolů. Já chci ho slíkat do naha. Proste mi toto. Prečo ideš dole? Však gauč je tu.
Gauč je hore, ten biely do píči. Kávu? Kde si išiel? Ja nemám toľko gaučo tu. Ale chceš mať cement od, či chceš mať gauč od cementu? Kto chcel ešte tú kávu? Tony Nechceme, chcel kávu, nechceme. Andy a Kralik. Mne si ju ešte nedala, vieš čo, polož, no daj mi ju. Aplikace třeba. No, kedy ho vyzuješ? Počkej. Ja Píču. A už zase plače. No díky. Idem ešte priniesť pre... Ale kokot neobleč. Aha, budeme ho. Už zase má kámo ten policejní obušek, ty vole, to mě Já nemůžu. Andy, ty si chcel tú kávu? Kámo, Ano. ano. Asi úplně policejní obušek, Okay. si nepoužíváš, ne? Proč ne? Kámo, na mlácení lidí je to úplně nejlepší věc. Tak to jo, Stačí no, ho a ty pojebat můžeš jedno jako- perečko. A ty ho můžeš jako sehnat, jo? Jo, pojebeš perečko. Halo, Nepojebalo čo tam. budete A ty to si oblečení? jako můžeš sehnat, jo? Andy, Halo, ty čo Jo, budete ty ty asi jako oblečení? nepojebal, ne? Sorry. No, že... Páči, tu je káva. Děkuji. Nemá zač. A taky to musíš kliknout, pane. Trošku chlapci nábok, ja chcem Děkuji. Akurát si mi v uhle. Lebo tu máš také... Ja mám mesto telky. Ale Mám mesto Čepe, telky. můžu ti Tak, být jeho trajky? sadni si No, lásku. nevím to. Pozder. Úplně neděláš, ne? Že jako během sekundy já něco jsem na navíc to- štaví, ty vole. To je taky dobrý, ty vole. No, Teraz vidím dobre, už mám 8K obraz teraz, výborně. No jasný, no. Tu je cement. Ideš Už do víš, co to toho tak voľne? často není. Chápeš? Ten cement nevidím. Dám vám dvojku. DK som tap, ty prestaň lietať okolo mňa. Jakože- Běž do středu. Jo, tady je cement. No, to Chápeš? to, no. Chápeš? Dám vám Nike. Do toho Za 2 litry, to tak? No, Už začínaš pedávať a ešte ani nic nezrobil a už. Až za chvilku. Ja ti dám aktivitu. Ganžu treba predať. Namierte. Teraz do toho pôjdeš. No už si v tom šikovný. Tak, teraz sa nemôžeš až tak hýbať, takže Kde ho potom odnieseš. Počkáme Hej, tak Barbole. 2 minutky. Ty ty veci v kokot, vole. cemente ťažšie Ja sa to Ty nebudu chudej, ty hýbať. kokot, To vole. ty. Ja mám piči chrbtici. To nemáš ještě stvrdé, Já jsem rád, že mám paníky. Počkáme chvilinku. Ono to trvá chvilinku ten rychle tyhnout si cement. To je minutka 2. Láska, ešte ty. Aha, dobre, dávaj si. Tak jak to bude pokračovať, chlapci, už sa nudím. Musíme počkat Já na ten taky. cement. To ještě půl minutky. Počkat. Ještě půl minutky, šéfe. No za chvíľku už ten cement bude stvrdnutý, Prečo si to nekúpil poznám. rýchlo snúci? To Teď já asi jsem jako koupil úplně rýchlo nemáš, zkrátit. ne? No tak To preč asi peněz. úplně ti neuschlo, ne? Během ty vole půl minuty. Drž hubu, je to rychle Tak ty tyhnoucí jsi cement. taky dobrý, ty vole. Ešte predtým, než si tu prišiel, sa dal robiť ten cement, Jo, tak to kámo. jo, tak to jo, tak to jo. Asi ho máš tekutej, ne, vole? Ten ti schne třeba týden. To víš, že jo, Třeba kámo. minimálně 3 dny. Znáš rychle tyhnoucí cement? A dobrý, no. Pohoda. Ne za 15 sekund, Drž ty hubu, vole. nebo ti zalepíme hubu To je páskou. dobrý. Teď zalep, vole. Hej, Už ti neřeknu vůbec Andy, nic. poď bokom. Jaký... Kde je zase Andy? Počúvaj, zalepíme mu hubu páskou, dáme mu štuple do uší, aby nás nepočul a aby sme pytel na hlavu, aby sme s ním išli do toho, na prehradu. Yes. Ale nám ten nervy. Dobre, Tak ja jdeme. mám v saku všetko. Ja mám v saku.
Ja mám v saku všetko, takže Nezapomeňte mu říct, že Mám pak cement máme za problém. 5 minut uschne No to jak nic. nechce, to jo a počkal. cement za 5 minút uschne jak nič, takže Ty ja tu som špeciálny. Ja tu som... Na to Dobre. povedali v tom, na tých papieríkoch Krista Mariu Bohu, ešte koľkokrát to tam budeš písať. No tak teraz čo povieš, kokot? No konečně, jdeme na to. Nic nepovím. Nic nepovíš, jo? Mm-mm. Dobře, tak teď už nepovíš vůbec nic. Tak a teraz ani nič nevidí a nás nepočuje. No ale hra. Tak ja ho Tak to berem, si- ja ho berem. Dobře. Ideme Vezme- bez suvečku. To je Pavlo, pojďte. ťažké. Jo. Ahoj, Jdem si to užít. oblíku pojď Všichni na přehradu. Taký je ťažký. a potulíš, Alamba. Lebo tiež ťa tu napadlo, robí mu betónové botička a potom ho nosiť, hej, že tiež rozmýšľaš. Jedu bavorákem. Hej, s Bavorákom s ním, čo si sa s koňom zrazil? Poď, Ešte Andelko. čekaj. To mesúbečku, čo je v strede, sa ide. Ja teda, jedno Však voľné ty miesto tam, a ty tam chcem je mať. tam. Indiane, pojď. Strana za šoférom. Áno, pán Pablo. Tak, nech sa Ktoré páči. nemá. Jedem. Je aspoň samocyklu. Jo, jedem. Pre veterán. Na prehradu. Jedu na přehradu. Davidko, zamíkaš. Jedem, jo? Otačme. Jeď. Jede. Sejdeme se další na přehradě, jo? Áno, pán Andy. Tak to říkej panu Pavlovi. U, I, A, I, O, I, A, I. Sorry. No, tak si nic mohl. To se mi líbí, jak mu vyšuje ta hlava z toho. Máš sportovní gumy, tak se naděj. No jo, no, tak nemusíš mě furt hejtit. Ne, já tě nehejtím. To slyším. Kde je ten portál? To tak Tak, trošku... takže otázka na však, takže bude Calvin. Bude. Ešte raz? Za mě ano. Čo nie? A mám jet, Na přehradu nahoru. koučet, jak je dací výbugr. Za kasínom. Jo, vím. Víš, že je přehrada? Vím. No vypadá, že nevíš. Blokuju jednu část. Jde s ním dolů asi. Jde s ním dolů? Jak dole? Až dole? Ne, tudy. A normálně spodem. Jako, Ale takhle. veď tady ho vyhodíme. Ne. Pojď normálně dolů, jdem si musím ještě promluvit. Aha, mám ho položiť? Andy, mám ho položiť? Jo, Tak. plus ho. No, Kde je Pablo? Pablo odlít? Pavlo Jo, Pavlo vypadli odlít. oči. Takže musím chvíli počkat. Tak jo, no. Ty vole, to bude sranda. Potom ho musíte sem priniesť. Počkej, já si ještě dojdu pro tu kameru.
Tak. Ty vypadáš skôr jak... Mám vytáhnout mikrofon. Klidně vytáhni mikrofon. Budeš nám k tomu komentovat. A nadej si GoPro na hlavu, ať vidíš i Andy, tvůj to pohled. budú televízne noviny? Ne, natočíme si to na vlastní ten kanálik. Dobre, ja sa iba tak vieš pýtam. Takže vítam vás u dnešnej reportáži. Dneska tu máme kokota jedného. Tak, máme ho tady. Tak povídejte, pane. Dobrý den, vítejte u dnešní zpráv u Černocha. Momentálně tady máme jednoho čuráka v betonu. Jestli si vidíte. On neslyší ani nevidí. Ja som už dal dole všetko. Jo? Aha. Ak sa neozveš, ťa tu na mieste vykropím. Cítíte se lépe? No. Kokot evidentně nereaguje. Joj, tak to urobím znova. Do píči, už ma to nebaví. Radši by som ho na mieste. Takže reportáž pojedeme od znova. Cut. Dobře. Cut. Dobré. Chvíli počkáme. Zapnem blik na chvíľku, hej? Tak, počúvaj, neviem, či ty... Neviem, či... Počkaj. Já ti to klidně ukážu na sdílku, že tam nikdo Nemusíš mi to nemám. ukázať, ja tu mám, ja ti to hneď prečítam. Takže, 19:30, čo? Prečo 19:39 mi píše? No ale mám to tu napísané, dáva dole pytel z hlavy, vybere štuple a odlepuje pásku, tak... No tak já to tady třeba nikde nemám v tom chatu. Tak mám ti to napísať znova. Mám ti to napísať znova pre pokoj v duši? Dobře, tak můžem pokračovat teda, ale ok. Dobre. No, zapnúť. Takže po krátkej prestávke sa tu znova vracame k správam u Černocha. Uvediem komentátora. Nástup. Dobrý den. Momentálně tady máme jednoho Černocha, který se rozhodl být totální kokot. Jak si cítíte? Zajímavé. Jo, tak to je dobře. Máte nějaké poznatky, co jste se za dnešní den dozvěděli? Lidi, co mě nic neví a já nevím nic o nich, tak mě tady fasujou a drží mě tady, tyva, mám nohy v cementu jak kokot, bolí to jak debil, ještě víc. Ale nevyjadruješ to, že ťa to bolí. Au. Au, bolí, au. No tak vážení, vy jste to slyšeli, je to doopravdy slyšet, že ho to bolí. Jaké nečakané. No tak asi dejkátu, ale já nevím, co bych tady dále vole říkal, prostě má nohy v betonu. Aktuálne počasie. Aktuální počasí je takový, naměst tam prostě kameru. Pablo, že ček. Tak nějak trošku jasně. Ahoj, babiku. Jedu pro tebe, Pavlo. My jsme už na prehradě. Počkaj, ja mám nápad, daj tam počasie alebo šport. Pablo, máme tu priamo toto reportáž. Ja si idem iba pre auto a skočím hore za vámi. Ne, já už jedu. Mňau. Já bych měl jeden vlastně? případ. Spavce. Dole pod cestou, jak ideš hore na prejazdu, to je benzínka dole. Taký basketbalista. A tu je zavora. Tak já už jedu. Davide, pro tebe si Dobre, pomaly, tu som. Mia, ty si reálne teraz spadla? Pablo, dáme ju dole aj my? Dáme aj ju dole? Koho?
Mil práve teraz na schvál spadla. Aha, a ona běhá. Mia. Tak to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Povedal som to Pavlovi. Super, super. Tak ho vyťahni hore, daj vdychni jej život. Čo? Čo? Kdo spadl na Že bal? vdychni jej druhý život, druhý dých. Čo, mám ju vykropiť? Oživiť. Ale takzvaně není to v strate pamäti. Spadla, nie Ja si to s ňou vybavím, neboj sa. Mia, máš po chlebe. No už sú tu. Ja tam nejsem. Takže kokot sa vám hlasí a už prichádzajú ďalšia osoba na stanovisko. Poď, láska, som. Poď. Ospravedlňte nás na chvíľu, ideme sa porozprávať medzi šest. Mávám se, že jdou. Jak se cítíte, šéfe? A Pablo na scénu, když bude moc. Tak jak to teraz budeme riešiť? Kedy ho skopneme? Tak nejdřív se dáme Kůže, na bok. Tycká poznámka. Áno, aká? Kedy ho skopneme? Kedy len chceš. Máš roztrhnutú košel. Neviem. Pablo na scénu. Takže ideme ho teraz. Mám dám na výber dve možnosti. Dejte Pablo na Ideme scénu. ho skopnúť teraz, alebo teraz. Natočíme čelustě. Za chvilinku dáme ještě tam to, dáme tam Gor Pabla. natočme. Zavolejte Pabla. Pablo, nastup. Niekto ťa... Pablo, nastup. Dáme ho na scénu. Pablo na scénu. Ja ho nejdem zabíjať, to je vaša robota. Ale jdeš na scénu, ať jsi ve filmu. Nabízím ťa. Aha, tak. Ber ma. Tak, Pablo, přichází povedz dačo momentálně do kamery. Pan mistr. Tyjo, to je ta kamera tak lehká, že tady s ní skáčeš a je... Trošku z uhla som krajší. Dobře. Tak. Dobrý zaměstnance. Pavlo, kedy ho odpraskneme? Schodit, neodpráskávat. Dobre. Tak. Tu budú čelusti natočené. Do piči, to je ťažké. Kade je tu priamo na prehradu záber? Teda toto. Skoda. Záber. Nie, tam sú schody. Ja díky priamo záber. Já mám přímý záběr. Úplně Však ja viem, že ty máš. Krajku, Ale- počkej. Kralice. Polož ho. No. Už v klidu jdeme. Neopovaž sa. Ještě. Jo, tyjo. Normálně, Já jsem už neurobila, já přišla, já jsem baba. On je cígaň, on ho udvihne. Ty vole. No mě Já? No to mě poser. Ty vole. A hlavička, pozor. Jau, bolí, au, bolí, au, pomoc, au. Au. Jau. Jamete. Au. Tu ho polož. Moc nízko, ještě dál. Ho preho. Pripomíná čelusti, neviem ako by. Bolí, au. Dáme na to molo, co je dole. Ne, to je moc nízký. Kde až mám ísť peši? Tady půjdem. Tady je vejška. No, tak No polož ho, Neházej ho ještě. Iba ho polož. Tak. Tak. To je moja práca. Počkej, já to postavím nad stativ a vezmu si zbraň. Tak to je zajímavý. A kde môžeme ho hodiť zo strechy? Ale to zas by sem dopadol. Ty kokot,
takovýhle stav, ty unese takovouhle kameru. Mia, ty nevím, kde že? si? Aha, tam si. No milo, mě zástřelili, keby dačo. Takže, môžem ho zhodiť? Kamera beží, Kamera běží. Běží Dobro, kamera. běží. Točíme. takže otoč sa. Kurva, teď jsem se otočil, vole. Počkaj, ještě ne. Píšem Pablo, já. môžem? Píšem já. Čakaj. Môžem ja, Pablo? Počkaj. Ještě nie som pripravený. Chcem prekopnúť, hej? Dobre. A já to To budem som si psát. zapálil cigárko, už môže. Takže, idem ho prekopnúť, pripraviť sa, pozor, štart. A? Počkať, mám nápad. Kropiť, open fire. Stále kropte, idem do druhej strany. Idem na molo. Nejaké. To Mikule, nespadni. Tu je jak ja. Tu je jak ja strieľam. Pravděpodobně akce dokonáme. Hotovo, mise hotová, můžeme jít. Ende. Dám si fotečku a... Zdravím. Tak, akcia vydarená. Teraz poďme zobrať jeho mŕtvolu a urobíme z neho udeninu. A dáme No a tu som zvedavý, kto teraz pôjde do tej ľadovej vody. Idem Ja. ja prvý. Ja tam idem. Vůbec, na to se netěším. Môžem ísť ja, prosím. Já tě ne, prosím, já si ciplu, já prosím. Akce dokonána. Poďo, odborník si tam Pablo môže ísť po ňo, aj David tam chce ísť, dovoluješ mu to? Hej, choď tam aj ty, David. Nepůjdu, vůbec. Dobre, tak ja idem. Allahu Akbar. Aj Tony sa obetoval s tebou. Budeš vďačný, že ho máš. Jo, no, já už jsem starej. No. Jak ho chcete vytáhnout ven, ty vole, když nemáte to? Pravděpodobně to Nech si tu nebude. obidvaja. Čakajte. Neháčkaj tam a dones ho hore. Ježiš, jaké mám bodky na sebe. Není náhodou furt v tom betonu. Čakajte, jebnem... Pravda. Polož ho chod s ním niekde inde, nie tu na dreve. Jak tvrdou. Tvrdou prostě, no tak čo ti Tak poviem. vytvolerová voda, koukni Mi se. požiča ten krompač, rozjebeme ten betón. Diesel. Možno mu zlomíme kožicu. To těžké jako Můžu se na něj pozrieť zblízka. 5 kilovej. Choď, utekaj tam. Běžím pro krumpáč. GG. Máme ho. Good job, everyone. Můžeš mi říct, proč máš policejní helmu, ty je bylo. To by jak je zajímalo. Real skin. Hej, Dobre, super, tu poď k tomu lambru. Ersky. Zober tu česku, ja už nechcem chodiť peši. Papírek. Tu ho polož. Jo,
A je Takže to ty řekne, když je to děvka jedna. čehlová čehla. Je nějaký prostřílený, ty vole, mokrý prostřílený, ty vole, v betonu ještě zalitej, vole. No a do diárne doľad. Počúvajte Raj, všetci, konečne do veci. diárne do ladničky pôjde. Ale nebudeme ľudské meso si sa splniť zrazu. Môžeme to dať To už Angie. dávno nerobím. To Angie kúpime. Angie bude mať takú vianočnú večeru. Aha, ja tým Kopej, ja som myslel, že ty ho chceš kopej, vyhodiť a kopej. že ho budeme jesť, ako že ja ho budem jesť. A tak ti poviem, králičko, to už dávno nerobím. Som s tým prestal. Aha, tak pre Angie robíme pamúsky. Čo ty na to, Pablo? Ale do 6x6 dáme masíčko. Dobre, ale sem ho potom aj. Dobre. A ja ho chcem otušovať. To musím, toto musím. Pablo, poprosím ťa zatiaľ, potom pôjdeme kúpiť 300 kg soli. Jebe až toľko? Ty čo chce z neho robiť? Sú stroming, alebo čo? Hej, sú stroming. Tak, Ľudský sú stroming. to nemá. No som tam, kto ho bude porcovať. Ja. To bude na tom ako. Ja. Počkaj tu. V tej 6x6 je možno ten sáčok. Idem po ňo. Tak Stoj. teďkon teda způsobí, teda teďkon půjdeme... Chlapi, pojďte tady na Discordu, vytahuju toho čuráka. Jaké 3 Ne, hodinky? počkejte, ne, ještě není po RPAkce nebo? Za chvilinku Je už konec. budou tak 3 hoďky. Čo pak, Želvo? Čau, Želva, jak sa máš? Počkejte, Žilbo, Teraz až budeme- prosím já ti tě, tak povím. až někdy ty budeš dělat s nějakým betonem, jo? Až budeš dělat s nějakým betonem, jo, tak si zjistí, jestli uschne nebo ne, jo. Jo, tak jo. Andy, Hele, jakože Matěj, teď bych... potom. To samozřejmě, Potom ale já Andy. bych se chtěl zeptat toho Matěj, jako to Lambo to má jako, že Dobrý RP teda. Tomiku? že to Lambo jako... Teraz príde tá druhá časť, jak on bude plakať, čakať. Potom. Sem Teďkon chcem šel dole ísť. Tak, ide sa na vilu. Prečo tam je Andy? Však Andy ide bavoráku, Mia ide dopredu. Dobře, Zare, já musím nějaký bovrák najít. Mám auto, protože... Počkej, já jsem našel vlastně. Pablo, aby si neupadol. Na novú poďme, na novú. Tak to jdu za vámi. Králik, však sa tu na ňotí. Já půjdu do banky Aha, dobré. a vložím si penízky. Jsi blbej. Jax. Jo, pak, nekrytej. Primitiv. Čau. To ty vole druhej. Pablo, nechceš na nás chvíli počkat? My nemáme 6x6. No a tak jezdí podle mě asi trošku líbila. 6x6 jde na novou vilu. Já nevím, kde je nová vila. Nová vila Na pláži. na pláži, hej. Aha, I. pojedu za Lambem. Mrtole, co říkáš? Dobrá akce? Fakt výjimečnej. Mrtolo. Ani ještě RP, ne? Kde jsi Lambo? Jo, jako RP má, ale já můžu vložit peníze, to jsem No povedal. ale oni nejsou mrtví, tak ať je neruším. Oni jsou mutlí. Nejsou, Oni ti neslyší vůbec. nejsou mrtví. Jeď. Já dobře tady držu, jo. Lambo se vyjebalo. Lambo sa vyjebalo, je bol košľavý šofer. No, C5 Lambo má 10. Jau! C5 1050. Nechceš třeba jet na tu vilu? Já nevím, kde je.
Já vím, počkej chvilku. Nechci čekat. Počkej. Vila je, jak máš postav 5042. Je tam označená na mapke je garáž heliportu a také. Jo, tato. 042. Jedu. Vezmu si to super auto. Na GPS by si tam mal mať znázornenú garáž, ale garáž pre helikoptéry. Jedem tímhle. Bavorák není. Kto ide so mnou na toto? Neo, do kuchyně, tam je prázdno. Andy. To je ramka. A nemůžeš jako jezdit tak, vole, po pice. To nevím teda. Tak máme dostatočne veľký mrazak, tak ho dám tam. Dobre, tu na vile by som stopol akciu a išli by sme na aplikáciu. Lebo vieš dobre, čo teraz bude nasledovať. Asi také 15-20 minút. Tak. 3 hodinky říkám, ne 20 minut. Pavlo, dobre, tak 3 hodinky, pardon, máme čas. Ja sa neponáhľam. Jako oni myslí to, jak bude Proste ho tam polož a ideme na aplikáciu. A ideme 3 hodinky. Odpovedz ešte tu ostaň. Odpovedz prosím ťa na aplikáciu. Ako kde? Si mi písal? U súkromnú? Čakaj. No cože je ještě ta aplikace? Co, nebo? Ale víš, já jsem Airpin, vole, ne jako dělal. Kámo. Dělat Andy. Já jsem jel rovně. Já vím, ale jako vyjel ti tam, no. Ten písničky jsou docela občas prasata. Jsou totálně prasata. Ja idem na tú aplikáciu, jo? Ještě chvíli počkej. OK. Mám chvíľu počkať, ale takým ja sa musím pripraviť teda psychicky na to, ja sa musím vodu z kohutíka nabrať, vieš, viem popíjať si to, ja. Dobre. Vítko, dúfam, že si nezámkol. Ja viem, ale ešte Andy ide za tebou a on nemá kľúče od domu. Jo, nemám. Tak já tam budu, tak čekej tam. Jsem tam. Dobre, Tomáčku, Tommy, tak choď, čekaj. To si mohol ísť peši, on by ťa stiahol z autom. Díky. Není zač? Tak a na aplikáciu, Dobre, na aplikáciu nástup. Dobre, idem sa psychicky dať do toho. 3 hodinky, hej si hovoril? Jdeme na to. Hej, 3 hodinky. Dobrý den, soudruzi. 2-3 hodiny. Tak mám hodit, mám ho nahou. Tak tohle si, tak já si jdu zapálit, tohle si rád poslechnu. Připravte se. Plakání. Ahoj. Dobrý den, jste uvěštění, jsem z Live Staffu 1, co máte za problém, pane Žilvíčko? týmu a makro. Ano, já už jsem v týmu, přesně tak, děkuji, že mi tak říkáš, děkuji. Dobrý. No, tak jakoby mně přijde už úplně, nebo já to mám všechno poklipovaný, jo? Všude, kde jste To je v pořádku, to je krásné, že jsi naučil klipy, ano. Ano, chválíme tě. Jste teda nemohli říct, že nemám důkaz. Ale první co, tak teda Andy, jako mně připadá, že tím bavorákem asi úplně nevyjedeš tu horu, ne? Bo tu cestu, tou rychlostí, kterou jsi jel. Tam lambem, držbu. Ještě jsi tam drift. No, tomu se samozřejmě taky dostanu. Tomu se taky dostanu, že to Lambo tam taky jako úplně stejně vyjelo, jo? Ano, pan Andy, pan Andy je v řešení taky, taktéž, ano, povídej. Tam má to lipo. Ano, on je v řešení, Hele, pan a to kolega lipo Andy. máš z karbonu, ne? A asi úplně karbon není nejlevnější, ne? Když bys to teda měl tak erpit.
Něco mám dost. Takže asi jako úplně nepojedeš ty vole tím terénem a to lipo jenom jako... Ne, to je buštus, já s tom opravím kámo, rychlejš. Tam jde, jo? O ty kamínky, o to bahno, o ten všechen bordel. To samý teda jako Matěj, ty taky s tím sníženým pozvolstvem toho lampa, který pomalu nevyjede ani do ty vole cesty, kde máš kus bahna, tak nebo přes retardéry, tak ty tam jedeš v pohodě úplně klidem jako... Počkej, než budeš pokračovat. Už si můžeme tady dělat, co chceme, jo? Ne. Poslouchej, jenom jedna otázka. Když jdeš na ježírko a nepotřebuješ být offroadový auta, to není offroadová písek, to není hora, to není více celnice, a to je to písek. Další bych teda, no ale máš tam normálně terén. Ano, pan kolega Matěj je taky v řešení, ano. Další problém. Asi nevědeš. No, další teda bych to bral jako kos, protože na tom Charun s nima nemám žádnou no, tu delší interakci. Pánové to měli schválení, tím pádem tu je... Měli tu schválený, jo? A Tím to pádem... jak mohli mít schválený, prosím tě? Normálně. A týmem. Tím pádem to kos nebyl, další věc. Nebyl to kos, jo? Jo, no dobře, tak jo. Dál tam panoval neustále mixing, jo? Nevím, kdo to říkal, ten... Mixing, můžeš prosím ukázat nějaký ten klip, který jsi naučil udělat? Mám tam... Zapálím cigáro, Když brát jako mixing přezdívky, tak je to super, protože přezdívky jsme si udělali více. Mixing No, tam máš a to, že králíčka vám Ukážeš nám ten klip? No, dobrý. Někdo říkal Andy. No, já vím, já to tak schválně udělám. Abych to neměl pohozen, tak jsem jim říkal, ať mi říká Andy. To je nejjednodušší, aby si ti ten člověk nepletl, jako, a nebudeš mu říkat přece jménem, jako ne. Nebudeš mu říkat jménem. Lebo ty nás sničneš pedečkami. Ale prestaň. No tak jako to PDčko tam máš, jo? To mi taky přijde úplně dementní, že PDčko dostává CKčka. Nemá. Jo? Já jsem si krásně pohledal. Protože by v životě nesebral PDčku, protože jestli by to sebral, tak to má loot PD. Protože ten obušek nedokážeš, protože ten, no. A přijde mi dementní dávat za PD char CKčka. To, sorry, ale to už je... Ale však on nedal CKčko, však ja som ho zavolal iba na akciu. On je skorumpovaný. A kdo dal? Ja potrebujem pomoc, mi pomôže. Dobrý, ale co to je za korupci, když PDčko rozdává CKčka? Neměl by nám... Nerozdal CKčko, on byl jenom účastník. On bol iba pri akcii, pri dianí. A kdo by ho dal teda? Dával ti ho Králík, ten tě hodil do vody. Králík? Jo. Tak to jo. No to taky no jako tak Králík. Dojdeme k tomu klipu, ano. No ukaž ten klip. K tomu klipu, jak ses naučil. Jo, pánové. Teda máš taky klip, jo. On sa naučil. Je dobré. A toto je tvoj najaktuálnější klip? Prosím, přeskakuješ to, nebo ten klip je kde? No tak. To jsem se to nedozvěděl v tom klipu nic teda. Ty vole, vám ještě teda jede jako to tlačítko teda, no, co musíš znát. To je krásný, kamera je krásná, ano. Jo, to taky jako jo, ta kamera úplně... otužilec, vole, ta kamera úplně v klidu jede, jo, v tom sněhu, jo, ta... Jo, kámo. Žádný problém, jo, to, že tam počkej. To, že tam na ní sněží, to, že tam je minus Kamo, ta kamera zase jako není z cukru, jo. Prosím tě. A dobrý, ale tam sněží. A máš na minus 3 a ta kamera úplně v pohodě natáčí, prosím tě, představ si, že máš telefon a jsi s ním pod vodou, to je divný, co? Wow, to je divný. Kamera je taky nějak chráněná, jako. Tak já se neuklidnu, tak to jo, to taky, jo, tady se ona rozběhne. No, běží. Jo, rozběhne se. To je lepší jak Sofinka, no, pojde. Ale to zrobila nechtiac, ona chtěla víc hore a chodí po plotě. Počkej, ale to ti nějak, jo, a to ti nějak kazí to tvoje RPčko. Dáme aj ju dole? Ale ona nechtiac točila, nechtiac. A ty si... Bylo to potegem? Nechtít. Ale to bolo nechtiac, ona sa chodí po plotě, bože. Už je to prostě v RP akce a už bys to měl RP. Takže do RP increase. Mohla tam být podložka, Levo.
A ten klip jaký, kde je ten mixing teda? Ten mixing, pane, Čelvo, kde je ten mixing? Ty nevíš, kde je ten mixing teda? Áno, pán Pavel. Ty nevíš, počkej, ty nevíš, kde mixovali. Já nevím, já jsem tam klipnul x těch klipů, protože tam bylo porušených x těch pravidel, jo? Tak se to užít. Ten tady taky jako... Mě Prosím vzal až... Prosím tě, můžeš se podívat, jakým stylem na tebe, jako jakým stylem chodí? Že chodí velmi pomalu. Kdyby běžel, jak to dělal ty už. Kdyby běžel, po těch schodech úplně v klidu jdeš, jo? S betonem a ještě s třeba 100kilovým chlapem, jo? Ty vole, a viděl jsi nějakou animaci, že tě vezme 100 lidí najednou? Vidíš, jak jde pomalu, vidíš, jak se snaží, že jde pomalu. Vidíš to, jo? Ta snaha nějaká, že tam je. Já teda, jedno volné město. Protože má jen sflíčko. Ano, na pravé straně. Dál? Jo, tady taky jde To nemá, pán Pavlo. To nemá. Je aspoň sa mu Ťa má na ramene a vedľa cestu drží úplně v klidu. Na prehradu. 100kilovýho chlapa s betonem. On tě nedrží, ty tam sedíš, ne? Teďko ještě Pavel zavedl, že mě má to, mě má na rameni, ne? Jak může přijet, když má beton. No na nohách, ne jenom. A opatrně, nejak včera. No. Jak může přijet. A na nohách? No tak já nevím, jak... Jo, tady to bude. Tak to za RPL pokládá ho do předu. Ty si ulávil. Pokládá ho tak do akože... středu. Jo, aha. Jako do střední. Ok, dobře. No, dobře, máš to tam za RPL, ok. A tady. Další věc. I. Máte porušení, jak to bylo ty pravidla, aha. Tady taky. Matěj, počkej. Tam on narazí do toho BMWčka, BMWčko jede dál, F-Road jede dál. Pohoda. Tak jestli máš sportovní gumy, tak se neděje. Já jsem ho nikam naboural. No, ne, ty jsi nikdo nenaboural. Ano. Kde to je vidět, kde ho naboural? No. Tady to máš. I. Jo, ačkom byla. Já jsem otočil na vrchu. A to do toho. To když ho odřel, ty tam není ta kamera vidět tvoje. Aha. Ne, však já jsem nastavil. Tak gumy. Ty něco klipeš, ale není tam jako... Jo, tady. Teďko vlastně potom. Jo, teď tady ten bavorák jede. Tak, ty taky jede. Takže otázka naše, takže bude Calvin. Ale není to, a ten bavorák jede a úplně na pohodu jede. Víš, kolik to má koní. Ale ten offroad, vole, a ještě tam hodí driftík, jo, tady do offroadu úplně pohoda a jede dál. Úplně na Tady pohodu. řešíš za píčoviny, kámo. On jenom nechce dostat to CKčko, víš? No, protože tam jedeš furt Můžeš ukázat nějaký normální klip. Ne, on nemá, on jenom děcko, Víš, tam máš no RP driving a ještě tam máš, vole, třeba jako, kde mě vzali, to jako random berete jako cápky uvězení a teď jako si jedete na vilu a teď jako, tenhle cápek se tam nelíbí, tak mu dáme CKčko, přece jenom jako, jo, bez žádný další interakce. Jo, mám ti vyšli, když jsi byl malý pedek, viděl jsem ty, já jsem naboural a nerkl to taky, tak jsi hovu. Jo, hoši, chcete to vidět? Chlapci, chcete něco vidět, já vám něco ukážu. No. Tomu neuvěříte, normálně. Já nechci, tam malý. Dej mi radši už to CKčko, dej mi na všechny chary CKčko, já půjdu do píče. Ne, fakt jo, počkej, fakt jo. Počkej, ne. Ale počkej, ty nemůže, on je v interview a on nemůže na jináčí server. Takže musíš dát tady. Takže bohužel. Protože roli AT tým nemám, takže úplně s lidem můžu na jiný server. Koukejte, já vám něco ukážu, jo. To je želva, jo. Koukejte, vidíte to, počkejte. Počkej. Koukejte, moje klidný RPčko po práci, víš jak, ne? Počkej. Tady. Želva to už není. No, to jsem ještě že tak, vole. A čum, a je projede. Ale já jako v klidu, já už jsem v tom RPčku zažil fakt všechno, jo.
Ale a teď. Já jsem viděl, že to je on jako, jo, to prostě... Je to pravidlo porušení, kde má děti, kde má mámu, tátu s sebou. A čum jo. Jsme úplně na féra. OK. Hej, on čo na, on to leavil. Jo, to je v pohodě. On to On kombat. líbil celý server. Jo. Ne, To on je už tady a ani hraje nemá rád. no RP. On tady je, pokud to. No ale až teď, ale on čo na MSK. Kam? No na Ale MSK veď máme nebo za- Kidu. ale veď máme- Kubo, prosím mě, dej mu Čau, Kubo. Ten John, jak se volá ten? Já ti to řeknu. Jacob Chaves. Tady napádně bouraná. Tak nahrávání už vypínám. A Čauko, kakauko. Ale vedení No. čekárna pan Želvička, no tak jsem mluvněte čuráka. To je čuráků. OK, jo, Ty RPčka. kokot, Zase. ty nejseš ve vedení, táhni do piči, nevezaj mě. Tak já jsem ve vedení, nebo co? Co to kurva bylo, nebo jako... Hej, Kámo, ten týpek je fakt Ne to, třeba. Tady. Vyjebanej, vole, ne? Dobře, tímto teda ukončujeme. a kámo, proč jsi šel na MSK nebo jsi šel za děcko? Kámo, a co jako mám dělat, jako mám tam další půl hodiny stát jako mrtvej v deadscreenu, nebo jako co, vole? Tak, A další pravidlo. takže. Tímto teda bych ukončil videjko. No, ukončí to ty pičo, ty vole. Zase příště. Ahoj. Jo, aha, nahrávám.